We were young, posters on the wall, praying we're the ones that the teacher wouldn't call. We would stare at each other, cause we were always in trouble. And all the cool kids did their own thing. I was on the outside, always looking in. Yeah, I was there, but I wasn't. They never really cared if I wasn't. We all need the someone who gets you like no one else. Right when you need it the most. We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and lows. I'm not gonna make it la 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 la. Super, splnil nám všechna hudební přání, dokonce i něco nad rámec, byli jsme maximálně spokojeni a pokud budeme pořádat nějakou další podobnou akci, tak určitě oslovíme zase tady pana DJ. Ano, přesně tak, souhlasím. I když tak. To bude rozhovorová party. Ano. Bylo to skvělé, vždycky podle nálady. Myslím si, že super. Super. Líbilo se nám to všem. Nemáte žádné výtky, jo? Ne, vůbec ne. Z hlediska jako ozvučení naprosto, jako tam, já jsem se trošku bál, protože jsme byli trošku jako nervózní, jak se přijelo, že jo, tak jsme to dávali dohromady, ale teda musím říct, že to dopadlo přesně na sekundu, tak jak jsme vlastně napsali, dali jsme si sekundovej rozmezí, kdy co má zahrát a opravdu to teda takhle dopadlo. Nervozita byla v tomhle tom, ale proběhlo to a proběhlo to přesně. Podle našich představ, takže super. Jenom zajímá prostě celkově, jak to jako probíhá, jestli je to v pohodě, nebo... Je to brutalita. Je to v pohodě, fakt v pohodě, no. Ne, já jsem si jako, že všechno super prostě. Přečelo to moje očekávání teda. Fakt? To jsem jakože náročná. Jako mrzí mě, že se tak hodně lidí třeba nezapojil, že se zabavil, ale víš co, to je prostě...
jsme měli tu asi až moc, víš, bylo, jsme měli tu jogu a takové ty a lidi se strašně rychle dojebali, víš. Aha. Ale strašně mám tady kamarády, kteří nás pojď. Musí nám furt počívají nás. Tvoje přání je mým rozkazem, pane. Děkuju, děkuju. Nás pěkně obsluhujou, jestli kolegové. Vyša, pojď sem. Zeptej se, jestli někdo něco nechce. How did you enjoy this party? Best the party! Perfect! It was crazy! Best of the DJ! Oh! It was perfect! You need to get George, because he's a perfect guy for this country and the best DJ. Yes? Yes. Believe me! Oh, thank you, thank you. Ako ste boli spokojní s kávečkom, komunikácia, hudba, so mnou? Všetko bolo super, môžem iba doporučiť. Agentúra Káve je veľmi spoľahlivá, tak ako sme sa dohodli, tak aj splnili. Zábava bola super, DJ super, takže si myslím, že niečo z Bohny bude fakt super. Všetko super. Bylo to jedním slovem super. Perfektní. Komunikace, všechno tak, jak jste chtěli, určitě. Jo, probíhalo. I moderování, prostě všechno. Jaké jsou vaše pocity z dneška, jak jste to prožili, tu svatbu, a jaká je hudební produkce? Já si myslím, že super, jsme spokojení, teda aspoň za mě, co já můžu říct. Hudba je fajn, to, co jsme chtěli, to tady je, takže si myslím, že za mě super. Já musím jedině souhlasit. Já ani nemůžu si dovolit oponovat. Ne, všechno fakt super. Všechno super.